Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Teď jsme se vypravili na takový malinký výlet a ten výlet má pro mě jeden důležitý význam, protože potřebuji předat Ondrovi k jeho narozeninám, které už ale proběhly v listopadu, že jsme se od té doby bohužel neviděli, anebo nebyla na to taková dobrá příležitost jako dnes, takže potřebuji mu předat dáreček. Rodiče mě poprosili, aby se mu vyrobil prák, takže ho tady sebou mám a dneska mu konečně ten dáreček předám. A jsem rád, že jsme se zase sešli po dlouhé době s kamarády, s kterými jsme se dlouho neviděli. Jenom po předním kole? To jsem ještě neviděl. Takže Ondro, já jsem se rozhodl, že tady ti předám konečně ten dáreček. Už se na to těšíš? Jo, jo. To jsem zvědav, co to bude. A jsem rád, že jsi zvědavý. Tak podívej se. A teď to začnu vytahovat a zeptám se tě, je toto ten dáreček? Jo. Ne. No tak není, že? Ne. Toto je ten dáreček? Ne. Není. Počkej, co tady ještě máme? Je toto ten dáreček? Ne. Není. Ale pozor, pozor. Je, teď si to odkutám. To nevadí, to nevadí, dej to tady. A tady, podívej. Je ten dárek? No. Já jsem zvědav, co to bude, děkuju. Tak pojď to tady někde rozbalit. Jo. Protože se musím sundat rukavice. No tak to jasné, bys měl. Já se položím tady, já se položím a jsem zvědav, co to bude. Žerky. Pořádně si to roztáhni. Co to tam máš? Tyjo, sláma. Nožík? A co ještě tam mám? Prak! Tyjo, já věděl. Prak. Ty jsi to tušil, že? Mamka ti to co vykecala, že? Jo. A poslouchej ještě, Ondra, víš co? Víš, všem jsme stejní? Víš, všem jsme stejní? Jsem. No ty jsi to věděl před chvilkou jsi mi to sám říkal. Víš, co máme stejného spolu? Že jsme bráchové. My jsme dvojčata. Jo. Protože jsme narození ve stejný den. Jo. Že? A co tam ještě máš vevnitř? Nevím. Musíš hledat. To si polož si to na zem klidně. No to taky, tím pak můžeš zapalovat oheň. I ten prach si můžeš položit na zem, nebo tam, no. Tak, no. To jsem zvědala, co tam ještě mám. Pytlí... Pucle tlapková. Ty jsi to poznal, že to je tlapková patrola? Jo, podle Jace. Super, ty jsi hned na poprvé viděl Jace, jo? A co tam ještě je? Ještě je, co tam je, no? Je... Tyjo, tam je toho prno. Co to je? Trouky a matěčky. A víš, na co to bude? Na co? No my ten prak totiž musíme spolu vyzkoušet. Podívej se, já jsem si tady vzal taky ještě prak. Ale podívej, já tady mám svůj. A teď to budeme zkoušet, jo? Jo. Ale počkej, já ti to nejprve vysvětlím, jo? Podívej se, poslouchej, ten prak, nebo polož si ty matičky zatím. Jo. Jo, ty noží dělal sám Santa Claus? Přesně tak. Nebo Ježíšek? To dělali totiž ti skřítci přece. Ježíšek, no umpa-lumpa. Takhle to musíš vyzkoušet, Já ti to ukážu, poslouchej. Jo. Tady tato část je dovnitř, ta chlupatá, jo? Jo. A ta hladka za tu to budeš držet, jo? Jo. Tady si to vždycky musíš pěkně porovnat, než budeš střílet, aby se ti to nezamotalo, jo? Jo. A teď už to budeš dělat podle mě, jo? Jo. Tady vložíš... Kamen. No, kamen radši ne, protože lépe se střílí těma matičkama třeba, nebo nějaké kuličky potom, jo? A normálně tak vezmeš a takhle to... Natáhneš? No ale pozor, teď to máš už špatně, musíš to mít rovně. Musíš to mít rovně. A vystřelíš. Jo, a takže to chytneš tak a pořádně natáhneš a vystřelíš. Jo. Ukaž, jak ti to tak pleskne. Ukaž, to. A musíš to držet rovně v ruce, aby to... Tak, no. Protože dívej se, teď to bylo dobré, ale pozor, mohlo by ti to tady. Musíš to držet takhle pěkně, tak. Ať se ti ta kulička netrefí tady do petičky, víš? Přesně tak. To mohlo... Musíš to držet jakoby rovně.
Můžeš to třeba klidně trošku naklopit. No, tak je to dobrý, tak je to dobrý. Tak, no. Takže vyzkoušíme? Jo. Jo. Teď dívej si, vezmi si tu matičku do ruky, jo? A musíš si porovnat ten prak, máš ho špatně. Ještě špatně, musíš pozor, tady musíš to dát rovně. Na tu stranu, ne? Takhle, jak to má být, tak. Uzlíky tady k tobě směrem, jo? A tady, dívej se, tady. To chlupaté musím uvnitř, jo? Ano, a teď vezmeš matičku. Jo? Máš? Tady si ji položíš tak dovnitř. Dáváš to do chlupatého? Ty to nedáváš do chlupatého? To jedno, tu máš, na? Já ti dám tu. Našel si, pozor, dívej se, nedáváš to. Máš to chlupatý, počkej, musíš to dobře přetočit. Tak. To je důležité, protože pak tě to nešlehne. Tak, tam si to dej, výborně. A chytni to teď zvenku. Takhle. A musíš držet tu matičku, musíš tam držet pěkně. Držíš teďku i na objekt. Musíš tam držet, no. Ty musíš držet, tak. Pozor, takhle to nesmíš, musíš to mít rovně, rovně. Počkej, nestřílej. Jo. Já se taky připravím, jo. Jo, no, připrav, radíme. No. A pozor, ale bacha, teď je to nesmí se ti to stát, že by ti to refilil toho, jo. Ať máš strom mezi. Do dálky, ne, počkej, nedávej to zatím, kudej to takhle, od pasu střílej zatím, zatím střílej od pasu. Jo! Super! Jo, tak další, rychle. Jo. Ber tam. Tady je. Další. Mám to. Chlupatej. Chlupatej. Tady je chlupata. Tady ty musí být tak dozadu k tobě. A musí tady tyhle musí být ven a ty taky musí být ven, ty uzlíky, jo? Jo. Výborně. Natáhneme. Pozor, ty to máš špatně. Jo. Dobře, no. A natáhuj pořádně. Uj. Já jsem trefil strom. A další. Počkej. Já nemám. Jo, mám. Nabíjej. Počkej, mě to chvilku trvá. Však to je správně, to musí. Pozor, a rovně. Nemusíš od oka. Můžeš to dát k pasu trošku níž a tak od pasu budeš svět. Zatím, aby tě to... Děje se, máš to křivo. Je. No. Já trafil za strom. Mimo střílet, tak teď se k tomu postavíme, to bude i lepší. Počkej. Ano, čekám. Nemám. Připravený jsi? Jo. Počkej, tak čekej, já ti něco vysvětlím. Nemusíš střílet takhle, kdyby si střílel od oka přímo, jo? A můžeš teda trošku tak, aby tě ta guma nahoru nepleskla, kdyby tak něco, tak jo? Tak to pleskne do ruky. A hlavně tady toto musíš mít vždycky rovně, aby ta gumička tu mohla proletět s tou matičkou, jo? Jo. Tak? Ano. Jo. A do toho stromu tref. Perfektní. Jo. A já jsem si... Ondro, prosím tě, teď vím, že ty jsi už moudrý chlapec. Jo. Kolik máš roku? 6. Že jo? A víš, že jsi narozený co? Ve stejný den? Takže jo, musím, jako ty. Jo, musíš být úplně moudrý. A hlavně, moudrý člověk nestřílí kam? Do hlavy. No ale do hlavy, do nikoho, do žádného člověka nestřílí. Ani do žádného co? Zvířátka. Jo. Třeba kdyby tě viděl nějakého, kdyby si viděl nějakého ptáka, tak určitě nebude střílet do ptáčka třeba, že? Ne. No jasně. A kam se střílí třeba? Na strom. Taky můžeš, anebo třeba do nějakého terče. Jo. Že jo? Jo. Že jo. A nebo si uděláš plechovku, zavěsíš si plechovku, mamka ti zavěsí třeba někde v přírodě, jo? A budeš si do té plechovky. Jo. Jo? Jo. Takže musíš dávat bacha. A taky to musíš dávat bacha, aby se s tím třeba nějak neublížil, víš? Jo. Protože se ti to může třeba někdy stát, že by se ti to třeba takhle vrátilo nějak a trefilo by ti to sem, nebo do prstu, víš? Ne, počkej, třeba tak, Tomem drže tak. Ano. A já bych udělal tak. No a teď, už to máš křivo, vidíš? A to by se ti právě mohlo stát. Ano. Že ti to tady třeba pleskne do toho. Jo, a udělal by pí-au. Ano, jo. Takže tak a musím to mít rovně. Musíš udělat taky. Tak, ano, pěkně. Jak? No, výborně. A nemusíš to dávat tak vysoko, víš? Nemusíš... Jsem se taky tím zahřála, nevím, že jsem ukojení.